Určitě jste už zaslechli o divadelním projektu, který se říká Laputika. Začalo to v 18. století. Tam bylo x generací, který vlastně pokračovali v tom lidovém loutkářství. Děda procestoval s divadlem Drak celý svět. Že jsem respektoval tu historii, ale udělal jsem to jinak, udělal jsem to po svém. Můžu říct, že to patří nám, tak je to o to silnější, že nesmíš zklamat. Někdy cholerický, kontroverzní, ale je to on, za kterým jde prostě putiká jatka. Tady se musí fakt něco jako radikálně změnit. Tíha té zodpovědnosti mě začíná nějak hrozně jako měnit. Prostě divný, že se z něčeho tak hezkýho může stát něco tak hnusného.